Čaute lidi, dneska si jdem zahrát Poppy Playtime. Jo, vím, že už je chapter 5, jo, ale nebylo 5, když vyšla asi jednička, když to bylo před 5 lety. No, tak já vám to tady přeložím. Kapitola 1, tady squeeze, to je prostě, že nějaký prostě velký namáčknutí, jako nějaký nějaký zaměstnanec z Playtime Co. jsme se konečně vrátili do továrny hodně let po tom, co všichni zmizeli. A asi ta modrá věc nás bude nahánět. Vypadá to jako hororovka a je to hororovka. Já se jenom díval na nějaký restricted, nějaký... You are about to see the most incredible doll ever invented. No. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch. Proč to necháme v té angličtině? Poppy's playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one too. Hi, my name is Poppy. I love shoes. Can you help me polish my shoes? Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best. Perfect. Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy? I'm a real girl, just like you. What's the time? Playtime! And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can... A tohle v té tape bejt, a já to úplně nevím, no. Mám to tam být. Jako já nevím, jestli to tam úplně má být. Nemáme kazetku něco. Everyone think the stuff disappeared 10 years ago. You're still here, find the flower. Jo, takže že všichni mysleli, že ty zaměstnanci zmizeli 10 let. Před 10 lety, no. Ale ona říká, že jsou tady pořád. No, takže. To jsme jako zabarikádovali my, nebo proč to tady je, když jsme tady a prostě dveře jsou takhle, když tady jsou další dveře. Exit. Můžu odejít. Mám pouštět tu kazetu. Se budeme podívat sám, kam. Nějaká kočka. Jsou nějaké krabičky. Hugi. Zugi, to třeba mám tu jiný. Candy Cat. Boogiebot, to by se klidně vzal, kámo. Tak jako tady je rozbitý sklo. Rozbitý sklo dozdíš, jo. Proč? Tady nějaký kód. Počkej, já to zkusím zaušit. Jo, dobrý. Pojď hřečky od krve. Co to je za dítě, kámo? Bro, nechtěl jsem to vidět, ale OK. Ta paleta zalítla Hi, tam. my name is Viděli Blake jste to? Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Blake Factory. Pierre.
If you're seeing this, Ta ruka then you're toho... trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And Jak začnu? that's one of the more Zkusím. tame Zelená, aspects of růžová, our security system. žlutá, No červená. spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it. Takže zkusíme to s tou vláčkou. Zelená, růžová, žlutá, červená. Yes, ono to funguje. Proč je tady hračka bez hlavy, kámo? Tu kazetu sem asi musíme dát. Au. Tak to musíme. No. Jo, takhle, oni to nemůžou udělat rovnou, oni to musí udělat zaklinkovaný. Co to je? To je grepek, vlastně. Poppy wants to play, ale já ne. Tam dáme tu ruku. Jedíka. Třeba se někdy na to. Může se skenovat. Jo, tak co jsem tady udělal? No. Ale mraky. Už spadly mrak. Welcome to. No, vítej v. Ty kráso! V Playtime Co. Ale co? To je dobrý, je banger. Já chci hračku. Můžu hračku. Ano, já chci hračku. Proč je ten obal roztržený a borec tam ještě jo? A tenhle borec jako co? Já nevím. Je výpadek, že jo? Takže už to vzal. Ještě mi kudička. Já nevím. Máme klíč. Tak. Ale sem nemůžu. Sem nemůžu. Ještě tohle. Jo, dobrý. Mám zavřít. Zavři se.
Mělo se tohle stát. Počkej, co jsem udělal? Ne. Tak to je bezpečnost. Samo. Tady vylídnou ty dveře. Mega. Jo, my jsme nahodili power. Nebo prostě energii. Ne, to už dáváte sem, nemáte to dávat tam, kde chodí lidi. Na ty vaše tury. Možná, že vezmete sem, jo, ale jako... Jako... Mně přijde, že tady měl někdo stát. Hugi. Hugi? Můžu říkat. Co člověk? Ještě tu má růžovou srst a má to mít nahoru modrou. On je modrý nábor. Haló, kamera. Co je za těma dvěřmi? Mám pouštět kazaty. Hele. Jo, máme první svítící, nevím co to je. A tam je zelená. Tam je zelená. Zelené světlo. Asi. Tam byly 4. Tam byly zase všem. Co je tady? Hole, žlutá. Tak ještě jedno světlo. Červená. Tady je. Yes. Jo, aspoň aby věděli, že je den nebo noc. Aspoň, že to tak udělá. No dobrý, to už stačí. Chudák, mě nechali ruce. Bye bye, bro. Já tě nechtěl vidět. No dobrý. Co to? Co to tam je takové věc? Já na to nevidím, ale jako, proč máme jednu ruku? Bylo v tom, kde Pepko. Prostě to uvědomuju takhle pozdě, kámo. To uvědomuju takhle pozdě, kámo. Jako já nevím, co se mnou je, ale jako... Co? Prostě jako... Co to má být? Proč si uvědomuju, že mám jednu ruku až teď, kámo? To je jako docela ale to je druhá, kámo, rovnou. Já už mám 2, jak v tom tutoriálu, konečně, už můžu trhat hlavy, nebo nevím, jestli já mám trhat, jo, ale prostě dáme modrou. Jupi, danger, do not enter. Měl bych tam, když to říká danger, já tam jdu. Dvojka. Jo, mi co?
Kam? Je tady jednička. Jak tam mám vylízt? Co? Hele. To se úplně nejde, ne? Počkej. To jdem sem. Náš kouzlo. Bum. Takhle. Takhle. Plísaj to vyskočí. Jo. O ne, já se nemůžu hýbat. Prostě srandu, ne? Já jdu nazpátek a co to je za hračky? Co to je? To takový úplně naškriptovaný. Co tady? Nic power. To Ačko bez tak spadne, až začneme dělat toto, kámo. Make a friend. Stejně jak to kámo. Sem. Pošem, krabice. Nevím, co to mám dělat. Adopt an orphan today. Já myslím, že to je továrna na hračky, ne, že si tady můžeš adoptovat ty sirotky, kámo, jako. To je nějak podezřelý tohle, kámo. To je nějak podezřelý. To něco bude. Na tom něco bude. Já to nechci pouštět, kámo, úplně moc. Můžeme to taky můžeme přitáhnout, prostě. No, takže. Tohle přitáhneme. To co? Čkej. Musíme jít takhle. Pak to prostě přitáhnout. Yes. Teď to tady odmítáme, že jo? Jo! A je master puzzle. Jsem mistr puclí, kámo, proto taky skládám tu celou každý den. Tohle jste mi teď neudělali. Mě víc uklidnilo. Co to je, kámo? Už má včelí uši. Barvu, kámo, co to je? Co to je? Ono to na mě čují. Duvko. Museli to být takové.
tohle konec. Ale tohle nemůže být konec, knížeček. Když bychom se to zvrátili, tak to bylo. Jde. Co tam je, kámo? No tak to by mě nepřekvapilo, kdyby vyšel někde od tamtud, kámo. Za pozor, what the heck? Kompas funguje. No. Danger, jdu na tamto, no to tohle. Tudy nepůjdem, kámo. Protože to by bylo otevřené, připravený rovnou na tu tunel. Teď kam to dát? Sem? Tak asi sem ne, když to tady ten nápis. Ještě tady šel. Já jsem takovej neandertalec. Dveře, nemůžu. Proč se to najednou otevřelo, tak já tam budu. Fuj, vydal. Nedostane se sem. Čekej. Fuj! Běž. Sem. Dělej, jdi! Co? Nevidím nic. Fuj! Jo, já tomu utek, dělej. Ne. Utevírej, dělej, jdi, kámo, please, jdi. Ne, please, co mám dělat? Krabice! Co? Proč z toho je krev, kámo? Nic. Kámo, já tohle nechci hrát, kámo. Proč z ní teče krev, kámo? To je ta otázka, proč z ní teče krev? Vidíte? Krev. Já už se nevracím. Ale já chci tam nahoru, já chci z té továrny. Já nechci někam. Já nebudu skákat za tím borcem tam. Já to skákat nebudu, kámo. Ale den víš, že by tady byl nějaký exit, že by? Ne, ale vidím tady větinu. Proč je to v kulatým obrysu prostě? Co je tam nahoře? Asi nic. Nějaká kazeta, kámo, já si ji nechci pouštět. Ale sebral jsem ji, kámo. Oběšený hračky, proč ne, že jo? Ne. Dobrý, tak já tam jdu. Myslíte, že jsme měli dát jumpscare? Já nevím. Ale ne, ono se to změnilo na červenou. To bude znamenat něco hodně špatného. To bude znamenat hodně špatné. Jdu hrát s pouštěřem. Můžu odsunout tohle, no tak se mi ruce. No. Tak já tam asi půjdu, no. Hele, Poppy, i to papita. Dečka.
3, 2. Držme sklo všude, kámo, to je jako nějaká atrakce. Fuj, ona má bílý oči. No. Jsem to udělal. Se na ní pořádně podívám. Otevřu to. 3. Já jdu dál, kámo, bez tak bude tady nějaká naháněčka. Já jdu dál, co můžu. No jasný, proč se nemůžu hejbat? You opened my case. Otevřel si moji skřínku? Ne. To je konec. Aha, tak asi to tady ukončím. Ej, hoj.